Takže ahoj všichni, já vás zdravím jeho dalšího videa a dnešní video je to další díl z Hoverse. A to už konečně mluvený, omlouvám se, že chraptím, fakt nevím, kvůli čemu to je, ale prostě chraptím. Ale to nikoho nezajímá. Takže teďka, já nevím ani o čem to video bude, jo? Ale jdu si teda kupovat nějaké koně do mé sbírky, protože já teďkom sbírám na GP chov. Anglické plnokrevníky s genetikou 6000 a víc. Nejlepší tady mám mistra, ten má genetiku 7000, mám tušení. Sice jakože jeho vrozené, několik hodin, sice jeho vrozené dovednosti nejsou úplně nic moc. Pro někoho by to bylo fakt hodně, ale pro mě je to docela málo, protože já už se fakt snažím, aby měli tu nejlepší genetiku a ty dovednosti. A má teda genetický potenciál 7354. Neříkejte, že to není good. No a dneska si teda pojďme koupit dalšího koně do mé sbírky. Uvidíme, jakou budou mít genetiku. Budu kupat asi do 14 000. Ano, mám 1 milion, ale prostě asi vždycky. Já mám takový cíl, že nikdy nepůjdu pod milion. Teďkom se mě to možná povede, že půjdu kousek pod milion, protože budu do 14 000, ale to nevadí. Takže hodně. To je 14 000. Vůz. Čistokrevní. A 6 000 minimálně. A moment, tak já jenom zavřu okýnko. Protože už mi to šlo. Takže já to nechci stříhat, to musí to video, takže máme tady Petra za 6. Tisíc. Takže nemohla jsem zavřít okno dřív, protože tady stál soused před barákem a já to nebudu zavírat, když se na mě dívá. Takže našla jsem si tady tak nějak jako koně s genetikou, s dovednostma docela dobrýma, no nevím, jestli to za to stojí. Když tak já půjdu pod ten milion ještě víc, ale nevím, kolik maximálně dám, uvidíme. Když tak já to pak nějak něco prodám z inventáře a nějak to dodělám, ale zkusím dát 20, ok? Půjdu teďkom pod milion, teďka to poruším, ale já teďkom prodávám spoustu koní, což se dozvíte v minulém videu, nebo v dalším videu, nevím, jestli to vydám ještě tady před tím videem, jsem točila teďkom. No, takže máme tady teda anglické plnokrevníky a irské tinkry. Já irského tinkra nechci, ale jako nebylo by to špatný, takže máme tady nějakého 6939 a dovednost jsme docela dobrýma. Ale já to zkusím ještě jinak. Já dám, že chci 7000, ale uvidíme, kolik bude nejmíň. Uvidíme, zatím dáme 30 000 a uvidíme, jak to ještě všechno. Oh my god, ono to fakt funguje, ale mají ještě menší. To je docela bad tady tohle, to jako na to, že máte genetiku 7000. No. Kurňa, proč vždycky, když se začnu natáčet, tak začnu chraptět. Proč? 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 Vysvětlete mi to. Takže máme tady několik hodin a má ještě víc než ten, no tak to si kupu asi. Jdeme se na něho mrknout, jak vypadá a tak. Ale já... Ale víte co teďkom? Tady od téhle z té klisny mám přesně toho mistra. To je od mistra. To je prostě maminka mistra, takže to by bylo další hříbátko od té maminky, takže to je určitě hustý. Jo, Trasta. Jestli to bude ona, tak to je hustý. Jo, je to ona. Tak jo.
Takže jo, vidíte, že je úplně 9000, no. A to má jenom tady těch pár předmětů, takže to je fakt hustý. Takže si pak asi na něho určitě tady na tyhle s tou genetikou si určitě utratím všechny prachy, ale prostě potřebuju je mít úplně nejlepší. Takže jdeme ho koupit a ne, to si děláš srandu. Mně totiž poslední dobou hrozně blbne hoversko, já na to kliknu a ono to prostě zmizí, takže to jde až, asi až na 50. Takže kupuju, mám pod milion, ale já to jdu dorovnat. Nějaká si úplně klip točíme, jo, dobrý. Takže teďka mu ještě musím dát do příslušné té farmy, nebo jo, AGP chov, a jak ho pojmenujeme, je to teda Klisna to je? Já mám hřebce a klisnu. Víte, jak se pak budou úžasně prodávat hříbata a připouštění? A můj bože, mám hřebce a klisnu. A hřebce s genetikou 7000 moc nenajdete, protože všichni to samozřejmě vykastrovávají, ale já to kastrovat nebudu, protože já chci prachy. Tak jo, The Champion, tak jak ji pojmenujem. Mě teď napadlo vždycky to první, co mě napadne, tak to jí tam prostě medí. Bude to medí a jo, takže budou mít hřívátka, bude to úplně hustý. A mám je teda tady v GP chov. Jinak já jsem teď hodně prodávala koně z GP chov, tady vidíte, že jsou skoro všichni na prodej, protože já si teď nechám jenom ty s tou genetikou 6000 a víc. Takže tady vidíte Creep a Walden, ti jsou taky hustí, mají taky hodně dobrou genetiku a jo, jsou to dvojčata a napadlo mě to jenom tak. A protože jsou to moji oblíbení youtubeři a tiktokeři a všechno, takže strašně fajn lidi. A tady teda se snažím sbírat stužáky, nebo ono to nejsou stužáci, ale to jsou prostě koně s různýma, se spoustou prvků, takže prostě se zbarvením, ty speciální koně, takže ty sbírám vždycky tady za ty pasy, takže já začínám hodně chraptět, takže já se s vámi loučím a to byly takové mega nákupy, nebo jak to mám prostě říct. A uvidíme se u dalšího videa a já se s vámi loučím a zatím čau čau.